nebezpečný, když tam neumíte chodit. A nebo někoho, koho znáte, u koho víte, že je to v bezpečí a že vám nehrozí nic špatného. No a vy to třeba děláte jak? No. Jako, kde se seznamujete s lidma? Ale dá se to. Ano, dá se to. Tak existuje taková skupina lidí, který to mají prostě podobně hozený jako my dva, no. No. A s nima pak můžete vlastně domluvit jakoukoliv akci. Nebo můžu něco zkusit a uvidíme, co se stane. Pojď. Pořád v pohodě?